Vítáme vítame vás dnes z našeho štúdia a takisto tu vítam našeho hosta, obchodného zástupcu ze spoločnosti Optoma Vítáme, zkusila Vítek, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, sme radi, že si zavítal k nám do Bratislavy. Ja jsem také rád, že ste mě pozvali, ďakujem. No rovno jsme využili situaci, situáciu, ideme natočiť teda podcast. Díky. Ano, a v novom štúdiu, hej? Ano, akože si, si prvý. Prvýkrát. Si prvý, takže máš prvenstvo. Máš takže prvé odpaníme. <laughs> a nechcela som povedať, že aspoň v mal. <laughs> Ty Prepač. si hodná. Přepač. Na začátek nám prosím tě prezrať, aké jsou tvoje nějaké hlavné úlohy, čo máš na starosti? Mám na starosti, na starosti, mám na radosti. Na radosti, okay. <laughs> tom Značku Opta má naše produkty, zvýšit povědomí a popularitu ty značky, jak u partnerů, tak u zákazníků, zvýšit prodej. Zcela logicky jsme obchodníci, takže to jsou moje Radosti, starosti, to je moje náplň práce. Mm -hmm. Máš na starosti i slovenský a český trh? Mám na starosti český i slovenský trh. S velkou pravděpodobnosti se to do budoucna změní, zmíní mm. později. O, oh, toto by sme možno chceli vědět víc, ale mě nemůžeš ještě prezradit. Ještě ne. Dobre. A povedz nám, že čo tě na tvoje práci baví nejvíc? <laughs> Dělám práci, která mě baví. Já jsem sice... Kvůli mamince vystudoval vysokou školu, nikdy jsem se chemii nevěnoval, takže dělám obchodníka od té doby, co jsem dělal tu vysokou školu. Ale dělám profi profiávé techniku. To mě baví, naplňuje, baví mě být profesionálem. Doufám, že to oceňují jak moji zákazníci, tak moji kolegové. Ku podivu, mám fantastického šéfa, takže tam, jako je tam jsem taky optimista. Jednoznačně mě posunul o kousek dál. A díky tomu, že mi dává jak tým, tak lidi prostě možnost pracovat svým stylem, svým způsobem, tak je to úžasná záležitost, úžasná jízda. Nemluví o tom, že optoma má velmi dobře platí a já mám peníze rád, co si budeme lhávat. To, to bylo velmi pekné, okienko, budu, budou od, budu odmeny. mi <laughs> <Už dvěli. laughs> a dobré, a teraz nám poved, co tě baví nejméně. <laughs> Co mě baví všeobecně nejméně, taková blbá nálada nebo naštvanost všeobecně ve společnosti. E, někdy měž nebaví hloupí lidi, hloupí zákazníci, samozřejmě se to nedá. Nemůžu si vybírat jenom to pozitivní, Jasné. ale i tohle to se stane. Tak to mě baví nejméně. To se mm -hmm. stává, ale je to patří to k životu, koření to zase to pozitivní. Jasné. Chystáte v Optome nějaké novinky, o které se můžeš podělit? Raz, ano, chystáme. Dobre. A aké? Okay. Od roku 2025 náš tým posílí, už to nebude jenom Pepa Kočica, Romano Chodek a Vítek neskusil, ale budeme mít kolegu, ten kolega bude mluvit slovensky, bude mít slovenský číslo, jednoduše bude to Slovák, takže s velkou pravděpodobností bude mě to strašně mrzet vůči vám dovou, ale možná si pozvete našeho nového kolegu, který bude ze Slovenska bude zpracovat primárně slovenský zákazníky, částečně se budeme podílet mm. i o ty český, ale rozrosteme se, budeme čtyři. Tak super, super. To je novinka. To je novinka, to je super novinka. A aj pre nás. Dúfam, že jo, děkuju. Dobrý vítek, já ťa teda jakože aj sledujem na těch sociálních sieťach, takže Jej. ty máš taky takovou... Stalkerka. <laughs> já tebe takú... taky sleduju. <laughs> děkuju. A máš teda vášeň pre varenie, pečenie, vidím tam v nějaké fotky, či už torty pre robíš. Ako si se k tomu dostal? Eh, vaření, pečení, je to jeden z mých praktických koníčků, mám jich víc. Ještě DJování, zbraně, auta, focení. To je všechno tak dokopy. Tak, a zrovna to vaření je takový nejpraktičtější, nejméně nákladný. Mm -hmm. DJování to už velmi omezuju a focení to dělám stále velmi rád, ale co se týká vaření, praktická záležitost. Já jsem nikdy nebyl takový ten atletický postavy balit na holky na to, jak vypadám, takže jsem musel mít něco navíc, pokud možno ano, být vtipný a co si budem, jako já vařím rád, je na mě vidět, že jím rád. A bylo hezký prostě uvařit něco zajímavého, hezkého. Na to holku rozhodně se dalo utáhnout, mm -hmm. na vejšce pozvat i na večeři, ještě ji tam udělat a tu večeři teda mám na mysli. No a potom tu holku mít už prostě tam, kde ji mít chci, no. Takže tenkrát to bylo jakoby... Mož, možnost, možnost, <laughs> stále jsme možnost, ano, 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 Dobre, ano, ano, dobra, dobra. ale je to i u těch koníčků, já jsem to zmínila. dneska jsem šťastně ženatej s advokátkou, s tím se strašně špatně rozvádí, takže zcela logicky. Tvořná <laughs> vyber. Jako kdysi ale jsem... Tak proto <laughs> dobré varíš, <mu> stále. <laughs> ano, vařím velmi, velmi, rád a velmi dobře stále. Tak. No a co teda na to hovoria doma tvé děvčata? <laughs> děvčata. 12 <laughs> a 15 let. Takže půberta úplně šílená. Když jsme se, se ženou konkrétně v kuchyni prali o to, kdo bude vařit, že nám má práce tolik, že kuchyně je aktuálně moje. Mm -hmm. Já vařím velmi rád a budíš důkazem toho no vlastně důkazem. Moje dcery už rok nechodí v, do školy na obědy, protože tatínek vaří líp. Ono samozřejmě logicky srovnání se školou asi není zase nějaký jako nejvyšší level, ale eh, chutná jim, určitě jim chutná. Dobro. A mě taky. <laughs> Ale teda ty jsi byl aj v relaci o varení. No. Prosím tě, čo ťa k tomu viedlo, alebo... <laughs> Ano, co mě k tomu? <laughs> Ale ty jsi tam byl točně dokonca dvakrát, nie? len raz. Ne, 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 ne. Jenom, Je, jenom jednou. Ne, jen ne, Tak to ne, bylo iba dvakrát to Ne, jedna zkušenost bohatě stačila. Prakticky jsem byl s bráchou na prodloužený víkend v Chorvatsku a trošku jsme permanentně byli pod vlivem. Hmm. A volala mi známá, že se v našem kraji natáčí právě prostřednou u vás bez servítky a jestli nechci přihlásit, tak jsem se nechal. A matka mi slíbila, že mě vidědí, že, na, že se se mnou rozvede, ale stejně jsem do toho šel. Chtěl jsem se pobavit, vyloženě jsem se chtěl pobavit, nešlo mi o výhru, dělal hmm. jsem si ještě legraci, že o peníze mi nejde, že teda drolí se mi beton na heliportu, ale byl to for, heliport ještě nemám, Hrtulník musí stát před barákem. No a každopádně, ano, přihlásil jsem se do reality show a následně jsem zjistil, že reality show není reality show, že to je režirovaná show. Ok, a i ti to aspoň něco dalo, alebo? <laughs> dalo mi to tu zkušenost už se nikam nepřihlašovat, proto jsem už nikdy dál nebyl, žádný masterchef a podobné věci se nekonají. Já jsem se trošku hádal se štábem, mm -hmm. protože jsem se dostal... To, tomu neverím, do... že ty si se hádal. Ano, ano, ano. Dostal jsem se do skupiny neskutečných exotů a ať se každý podívá, jediná normální tam byla uh, Ukrajinka Halina, jinak opravdu exoti. Já doporučuji, dohledejte si to, dá se to najít. Myslím, že to bylo tenhle rok v lednu, januári je to šílená záležitost, no a štáb a jejich návodní otázky, které já nenávidím, nemám rád, když se mnou někdo manipuluje. Mm -hmm. Nemyslíte si, že? Tak jsem se pohádal se štábem, ať mi nedávají návodní otázky, že buď to odpovím po svým, nebo vůbec ne. Samorost jako obvykle. No ale přežil jsem to a ztratil jsem iluze o reality show. OK. A tak hlavně, že nejsi rozvedený, vyděděný. <laughs> ne, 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 ne. ne, ne, ne. <laughs> Máš <poučeně. laughs> jo, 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 nechali si mě. Okay. a tak nám prezrať ještě, jako vyzeralo tvoje menu a výherné bolo, nebolo? nebolo? <laughs> <laughs> ne, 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 ne. Pokud pohádal. jsem řekl, ne, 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 to jako, jsem se nepohádal, ale ty exoti, já neznam, úplně jsem nenáviděl takový slovo taktika, uh, tak tam byli opravdu exoti, který, tak se na to podívejte, mimochodem jsem divácká volba, vyhrál jsem diváckou volbu, ale samotný prostřednost jsem nevyhrál, když ti někdo dá jeden bod, protože se mu nelíbíš, podívejte se na to. V každém případě moje menu bylo letem světem, jo, od nějakého českého kváskového chleba. To nie je vareně, však udělali i bašunkovou rolku. Já říkám, mm, takže výborně. Takže to byl ten kváskový chleba, mm. ale toho si nevšimli, jo? jako šunka s rolkou prostě voničem. Potom Jsi to byla... šunku svou udělat? No, jasně. Já jsem měl svůj chleba, jako který, který, trvá 24 hodin. No, potom jsem měl větnomskou Tomka Gaj, pálivou. Potom jsem měl čínský kung pao, taky jsem měl ještě, co to bylo, indický vindalů, to samozřejmě musí mm -hmm. pálit, a musím říct, že ty čili papričky se tentokrát hodně povedly. Takže když to moderovali, tak, tak to komentovali slovy, jakože pekelná kuchyně. No a potom Amerika, přesunul jsem se do Ameriky, udělal jsem takový malý cupcakey prostě mm -hmm. z Red Velvetu. No. To, to bylo pozitivně kvitované, no, ale třeba pravý šampu jako přípitek. Pri, je, co myslíš, ocenili to tvý hosté? Já říkám, neocenili, protože jste mi všechno zalepili, všechno bylo polepený. My jsme ještě rok poté slípávali vode však, samolepky, aby nebyly vidět loga. Jo, takže jsem jim nalil šampus. No a představte si, on ten šampus se nedělá sladký a pro ně byl moc kyselý. <laughs> Hubert. Exoti. <laughs> ne, Hubertus to nebyl, byl to mám nebo něco takového. Ne? Víte, jaké bylo úplně tvoje prvé jedlo, které si varil? Si vzpomínáš ještě? Hele, když vynechám nějaký namazaný chleba, tak když nějakých 8-9, takže asi míchaný vajíčka, měšaný vajíčka. Hej, a podarili se? Ne. Kdybych to vařil dneska, tak bych se totálně vyhejtil. Šílená sušenka, něco hroznýho, dal bych si nula z 5, je teda jako hrozný to bylo. Neuměl jsem bolo to. Prvé. Dneska dělám krémový, jako mm. mohl bych tě pozvat, ale jsem šťastně ženatý. A já. Taky. Vitek, a keby nám uh, máš poradit, že jak bychom se mali stát lepšími kuchármi, nějaké dvě, tři rady, co by to bylo? Dvě, tři rady. Může být jedna. Ne, tak budou tři. No, tak pojď. <laughs> mějte rádi jídlo, dodržujte recepty, až potom začnete měnit ty recepty a sledujte trendy, <laughs> koučte se, koukejte, ochutnávejte, prostě užívejte si. Jo, hlavně to mějte rádi, nedělejte to z musu. OK. jsi uh, vzpomínal, že mezi tvoje koníčky patří i uh, fotění. tak uh, na jakou fotku si nejvíc hrdý, co si spravil? <laughs> na všechny, kteří byli po technické stránce dokonale ostrý jednoznačně. Mm. Co mě mrzí, já bohužel nemám takovýto nadání, tu estetiku, něco udělat hezkýho esteticky. Po technické stránce skvělý. Já strašně rád fotím v ateliéru, protože mám rád věci pod kontrolou. Baví mě produktová fotografie, mám věci pod kontrolou, mm. ateliér. Rád fotím lidi. Nebaví mě architektura, nebaví mě příroda, nebaví mě čekat na nějaký okamžik. No a samozřejmě to asi nejlepší fotka bylo focení, kdy jsem fotil svůj projekt inspirovaný jednou fotografií se Squareu Bara Rafaeli z roku 2009. Počmárali modelku textem hororu Stevena Kinga, nafotili na titulku, takže já jsem si udělal něco podobného. Kamarád, který dělá Jetování, tak mi tu holku počmáral textem Sahary Hedla tisíc men, jako mm -hmm. písnička. Nafotil jsem to a vznikly z toho nádherné fotky. Do dneška jsem je nikde nepublikoval, mám podepsaný model release, kdybyste chtěli, tak já vám ty fotky na můžete je připojit. Na no, mě to už aj ukazoval. to asi by nás YouTube vypol, když tam dáme. Tam jsou i slušný. Hej, dobré skoro oblečený. já jsem vždycky štěl, já jsem vždycky fotit na hatý baby a pak jsem zjistil, že nejsem saudek, že ty folky spíš oblíkám, jako jo. Máš nějaký sen, co by si chcel ještě nafotit? Ještě lepší fotku. Ještě lepší fotku, ještě nahadější babu. Na druhou stranu v ateliéru už se moc nevyskytuju. Ale vím, jak v něm pracovat. Nemám svůj vlastní, půjču si, pronajímám si ateliér. Takže ano, určitě sny mám, vždycky budu mít nějaký sen, co bych ještě chtěl nafotit, mm. ale v tuhle chvíli nemám nic konkrétního v pácu. Jasné. A věš si představit sám seba jako modela? <laughs> ne, ani v žádném případě. Popisaného výtka. <laughs> no, výborný. <laughs> se <nafotíme> ho. <laughs> ne, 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 ne. <laughs> vysvětlím. Uh, Prý není nádhernější pohled než na nahý ženský tělo, na nahý ženský mladý krásný tělo. Není směšnější pohled, než na nahý mužský tělo, jednoznačně. Ne, já jsem fotograf <laughs> i z toho důvodu, že chci stát za fotografem, než před o -o -o aparátem. Ne, jo. Sebe ne, já model ne. <laughs> tak nič. <laughs> <okay. laughs> ne, tak na druhou stranu, ale natáčím videa pro ob tomu nějaký školící a vzhledem k tomu, že jsme se nedokopali s chlapcema, tak tam před tom, tou kamerou vystupuju sám, sám se stříhám, sám si to dělám, aby to bylo hezký a je to spíš o obsahu, než o té formě. No, nejsem model, modelé, ne? děkuji. To jsem vás raz zažila, když jste natáčeli jedno video, že jste se tam striedali před ty... <laughs> A nevedeli se dohodnout, ale to... <laughs> Tak v tom to je na druhou, druhou část. V tom případě já si vzpomínám, že nám tam někdo vystoupil jako úvod a já to video mám taky stále natočený a stále nebylo zpublikovaný. Můžeme. Chvala Bohu. Dobre, a máš teda už aj, jo, teda dvě děti, vzpomínáme, hej? Babi mm -hmm. jsou už také tínedžerky. Ano. Ako nejčastěji, alebo teda najradšej s nimi trávíš čas, ak teda ještě vůbec chcou s tebou trávit ten čas volný? Výborně. 12 a 15 otec nebo rodiče v té době jsou nepřítel. Vysvětlovali mi, nedá se to uplatit, nedá se to umlátit, nedá se to prostě nějak umilovat, upusinkovat, dá se to jediný a přežit. Takže v tom stavu jsou mý dvě dcery, takže já jsem vděčný za jakoukoliv aktivitu, cokoliv se s těma holkama dá dělat, co přijmou a co nebudou řešit Uh, protáčenýma očima nebo takovýma těma vzdechama, který pubertáci umějí. Jo? Takže teď jsme tady. Možná do budoucna to bude jiný, ale teď to mám tady dvě pubertáčky 12 a 15. OK, tak zatím přežívajte. <laughs> Přežiju to. Ako dokážeš nejvíc zrelaxovat? S bankem. Jednoznačně, A, jednoznačně, když se jsem můžu... Jsem Tak hele, s pankem jednoznačně mu dokážu zrelaxovat, ale jinak mám rád party, jo, to znamená večírek, co si budem nalhávat s těma tekutýma alkoholickýma věcma, je to strašně příjemný a mám to strašně rád pod kontrolou, to znamená, když si můžu pouštět svoji muziku, být s lidmi, se kterýma mě baví, smát se, užívat si to, my to prostě pod kontrolou. Takže aktivně party, jednoznačně mm -hmm. to zase jako taková úžasná záležitost, kdy dokážu zrelaxovat svým způsobem. Mm -hmm. A jako by si si představil svou dokonalou dovolenku? Velkou party? <laughs> Na bízen. <laughs> Ale dokonalá dovolenka. Tak tam mě teprve čeká. Samozřejmě stále. logicky, každá bude vždycky lepší a lepší. E, no. Aby byla dokonalá, tak je to není publikovatelný před desátou dopoledne, jako jednoznačně, jo, ale tak takovou dovolenku si dokážu představit, ale vidím tam nějakou exotiku, vidím tam prostě bílej písek, modrou vodu, e, bydlení na kůlech a něco podobného a hmm? tak teplo, sluníčko a hezky. To stačí. <laughs> a moje žena se logicky. To jsme pochopili. To Ešte... <laughs> okay. tou A když se teda presuneme do další části, ako by si se ty sám opísal tromi slovami? To nás asi celkom zaujíma. <laughs> <laughs> Třemi slovami, jo. Já ja jsem hodně ukecaný, tři slova jsou málo. No, nemáš na výber tři. <laughs> Pozitivní, optimistický vtipálek. Tak to synonyma. synonym. Tak to není pravda, jako vtipálek. Já bych chtěl říct vtipné vtip, jo, ale moje žena ale Moje žena občas říká trapný, takže jako tak vtipálek znamená, že aspoň se rád vtipku. Je to hodně podobný. No, tak. Každý má na to jiný svůj pohled. Jedním slovem pozitivní, no, chci být pozitivní to v jen. náladě HIV. Ešte čo? Poďme Ano, prosím. Idem do rýchloho rozstrelu, čiže dostaneš otázku a ty si vybereš jednu z dvou možností, hej? Nevím. Zistíme. <laughs> Bol by si radšej kozmonaut alebo account manager pro Optomu? <laughs> no to je št... zcela logicky. Pepo, chtěl bych být uh, manažer pro Optomu. Kosmonaut. <laughs> já ten Pepa ti něco zaplatil za to, že to budeš o něm takto hovorit, že? Ne, Optoma je skvělá firma. Ano, už jsme počuli. Jsme jednička. Radšej varíš, alebo pečíš? Ah, radšej varžím, jednoznačně vařím. A by si měl zoznam svojich životných priorit, bylo by na vrchu jedlo, alebo spánok? <laughs> to je výborný, jednoho bez druhého nejde, jako... Jídlo. Ok. Ak by si vyhrál v jackpotě, kupil by si si všechno, co si kedy chcel, alebo by si právě naopak šetril? Koupil bych si všechno, co bych chtěl, a ještě by mi zbylo. No. <laughs> to je jeden z mých krásných snů, toho se usíná úplně nádherně. <laughs> Mimochodem, já jsem ještě nevyhrál, ale už mám rozdaných takových peněz. On to... Ne, nechal bych si je, ne, nespořil bych jednoznačně. Užil bych si je. Užili by si je lidi okolo. Mimochodem přijďte mi, až vyhraju v jackpot, tak já vám potom nějaký milion taky přidělím. Dobre, pozváme my, se. milion Já <laughs> jsem si česky. tak uvědomil, my jsme februarizovaní, holky 100 tisíc bude stačit. Tak. Tak Radši by si mal doma draka, nebo jednorožce? <laughs> tak draka občas doma mejvám, a jednorožce, holky by to ocenili, když byly mladší, ale draka, draka. Hra okay. Otec draků. A kdyby bys si, si mal vybrat, žil by si radšej sám na nějakom opustenom ostrove, alebo v Afrike někde s africkým kmenem? Lidi. Já ja potřebuju k životu lidi, abych byl šťastný. takže s africkým kmenem klidně. Dobre. Dobre. Teraz trošku zmena. A dostaneš dvě otázky a ty nám zase budeš muset odpovědět. Zaspívám, je mi to i Můžeš jich zaspěvat, zarepuj jich. Banána. Můžeš, Dobre. A kdyby si mal napsat knihu o svém životě, by se volala? No. No. Tak by se volala? Ne, tak by se určitě ne nemenovala. Ty vlá, vůbec jsem o tom takhle nepřemýšlel, jak by se měla jmenovat? Mm. Banana. <laughs> banana s humorem. Tak, Banana s humorem. A kdyby si mohl strávit den s kteroukoliv historickou osobou? Kto by Nemusí být ani historická, jenom nějaká. či tak nějaká. Hocikým, možná slávným, neslávným. Někdo, Niek, kdo už nežije. <laughs> tak zajímal by mě Albert Einstein. Hmm? To by mě hodně zajímalo, to by mě hodně bavilo. Bylo by si o čem povídat. To určitě. O vesmíru. <laughs> Já u toho strašně rád usmí, usínám dokumenty o vesmíru a on se nejvíc vyznal, tak Albert Einstein. Okay. Super, super. Tak to jsme i na konci. Je to ty za si mnou. Přežil jsem. Ano, když se sama pýtal, či dostaneš aj palmičku, tak dostaneš aj palmičku. <laughs> Dostanu na palmě, jo. Samozřejmě, jako každý host, ano. A chcete či... vědět pikantní informaci? Nevíme. No. Sem... Je slušná? Jasně. Tak možná. Kolegové nejmenovaní dostali taky palmičku usluchají. Mm. Slíbili, že neuschne. Komik <mý> Pepo? Nevadí, my ho to odpustíme. Děkujeme, my ví. Děkujeme.